Myslím si, že to pomáhá, ty jo, když no, tak já, seš tím, já vím, no, seš tím OK. A jsem s tím OK, ale jakoby negarantuju, že se ti vrátí všechno. No, dobře, tak schválně. Dík. Hmm. Tak posílej. Posílej zmetku. Děláš si prdel. Já jsem to, tak jako čekal jsem nějaký jako úrok, ale nečekal jsem takový úrok. Kolik byl úrok, ty vole? Tak 99,99. Zhruba no. Tak musím ti aspoň přijmě ten access ještě, ať mám ten, ať mám tu splněnou pičovinu, ty vole, když jsem takovej. Splněnou. Ale postavil jsme pyramidy v Shopsu, jakoby děkuji ti. A nemáš záč, ty vole. Aby ses neposral. Už jste splněný? To stojí depo pointy teď. Už to je splněný, už mi můžeš poslat zpátky ty peníze. To jsem utratil, jakoby bohužel. We are no longer great, great power. Naštěstí jsem tak opeřenej, Lage, že vím, že to mám u tebe. No. Jo. Máš. Jakoby v jiné ekonomické situace bych asi na tvoji čest nespoléhal. Co tím chceš říct? Chci tím říct, že jsi prohladej bastard a bylo mi docela jasný, že to nevrátíš. Všechno, teda uznávám. Zaskočilo mě, že jsi mi vrátil 25, čekal jsem, že mi vrátíš třeba 500. No vidíš, tak jsem tě překvapil. Příjemně, jo. Překvapil jsi mě, no. Jejda. Co se zase děje? Prdele. Byl nějaký lagík. Jo, jenom ladíček. Jo, počkat. Takový lagísek. Lagísek, no jenom. Lagísek? No, lagísek, no. To víš, že jo, to víš, že seš lagísek. Ale, zase nějaký lagísek? Mám dělat ty lagísky. Napal zase asi, ne. Vyvole, jsem kde mě vyhlásil a zajívala. Nechutný. Jsem ti pevec, mám. Ale tomu, že minule říkala, ať hrajem, než se napojí, tak jsem to nechal. Jo, on vypadl zase, jo? Myslím, že to byl... Vypad. A kdo vypadl? Songhai? Já myslím, že to byl Legis. Má ochranu, ježišmarja. Kdo? Songhai? Mám dotaz, hraje se bez Songhai? Ano. Nespadl a napojí se asi, tak jako... On má ochranu, jo? Nic. No teď jo, není tady. Jo, já se jenom ptám, že jako se to pustil bez ní, to je jediné, co se ptám. No, on to řekl, totiž jsi to. Jo, já jenom abych byl v obraze. No, já... Jsi nějak podezval střízlivě, tyvo. Já už jsem jako, by mě tam tak nějak propleskal, tak už je to lepší. já jsem musel pivo, tedy, když to poslouchám. Já bych si taky dal pivo, ale nemám ho. Já bych si taky dal pivo. A tak jsem měl, ne? Ne, počkej, vlastně, víno, sorry. Bezhlavně neměl. Já pivo nepiju, ale víno bych si dal. Jste chtěli repovat Chonga nějak společně nebo co, ty vole? No, já jsem si chtěl jako zase kousnout, no. To je ani hodný, to je tě maličkej. No počkej, jako on mi tam se měl celou Brazílii, 50 provincií. Člověk si otevře pivo a zrovna mu tady zvoní budík na to, jestli má vzít antibiotika, ty vole. Nejlepší kombinace ve vesmíru. To je ale nemilé. Ano. To je ale debilé. Má ochranu, jo, teda, nebo? Má ochranu, on přijde asi. Ok, aha. To jenom celé, ať víme. Snad to je ono, prostě ho zlomí na to. No, a jinak víte, kdo vyhrál letos Global Trade? No, trochu jo, no. No PPL to není, no. PPL ne. Tak siš tady, protože tady není PPL, jinak bys byl taky v háji. Když jsi ho minule mě skimnul, ale... To se nepočítá. Kdyby nebyl nějaký hráč jménem Han, tak jsem to měl i minule. Vlastně Pepel nehraje. Že byl zničen. Tak proč nerepiknul? Jsem nechtěl, no. Řekl si, stačí mi. Já už vlastně nevím ani, co to hrál. Gotland.
A máte někdo 1000 dukátů? Jo, aha, tak Gotland. A tak on ani nebyl zničen, ono mu to spíš lagovalo, tak se to vysral, že jo? Teď zrovna nemám. Co mi dáš za 1000 dukátů? Co mi nabídneš? Věčné přátelství. A to si 3000 dukátů, aby se vrátil Luníkovi ty, co jsi mu ujebal, nebo? Ne, potřebuji koupit instituce. Co znamená věčné přátelství? Že... nevím. Budem přátelé. Ale... aha, nevím, tak... No, odvolání. Já nevím. Inflace je kolik teďkon? 18,2, ne? Ale tak já ti ho pošlu, ale... Počkej, ale já už jsem to poslal. Interesu 18,2. Já už jsem dostal, děkuji. Škoda, škoda. Ale teď jsme věční přátelé, jo? Jo, jo. Vítám s tím. Jasně, dědo, pojď si zase lehnout to. Se mě někdo bude ptát, kde je můj nejlepší přítel, dědík. Jedinečně. Jak to jako nezmíníš, tak jako už... tam půjdu šikanovat. Lidi... po nejlepší přítel taky dědík, každýho nejlepší přítel dědík. Co tak? Aha, ty bys chtěl taky peníze, jo? Už no, jsem online? Ahoj, jo. A do tvůj nejlepší. Jak jsi prostě odpouzoval, přes minule říkal, ať nečekáme. Ne, v pohodě. Bude všichni chtěli čekat, ale Mulek říkal, ne, se jdeme něj. Ale tak v tom a případě takový, takový drobný hint, spousta lidí se ptalo, jestli má to ve země ochranu. Já jsem se ptal pro kamaráda, jakoby. Tak pojď zpátky. Spousta lidí se tak divně kechtá teďka. Takže já jsem se ptal pro takzvaného bího kamaráda. Nic víc, jako v tom nehledej. Ale já Tycoon 51. Simpobody budem dávat za to Norse všem, nebo jenom jako original Norse Okinovi? Já bych rád řekl, že Mecha je katolická. Díky za Norse jsou automaticky povinný Simpobody vždycky. Já dal někdo jakože za Anglikán Simpobody. Ne, to je pěkně lame, protože jsi Irčan a nemáš být co Anglikán. Mimo nejlepšímu kamarádovi bych dal body za Anglikán. Tak jak tam nebudou, tak si zapříště s tebou vyřídím. Ale... asi vyhlašuju na Perzii. Jako kdybys byl katolík prostě, jako správný Ir, tak ti dám, ale prostě... A kdyby byla prostě... Mecca, ono. Počkej, ale já nejsem Ir, moje hlavní kultura je anglická a jsem Velká Británie. Já si pamatuju tvoje historie. Mám takový podezří, že jsi ti v hlavě zasekli irský ide. Ne, ty máš British, nice. Okay, no, British ide, nejsem pusík. Není žádný z hlavy Ir, ty vole. Jako, já nevím, co si tu jako koník tady plete. Jo, vole, koník, co to říkáš, vole, našemu nejlepšímu kamarádovi, vole. Škoda, já jsem tě chtěl dát Simpobot, protože mám rád Iry, ale když ty jsi Ir, tak ti nedám Simpobot, škoda, no. Vole, ne. No. Jsem Ir, no. Máš co dělat? Teďka přijdu Chagata, já pak nebudu mít co dělat. Já taky nemám co dělat. Plnil bych si polský mise, ale... Pracuju na tom, hej, pracuju na tom. Akorát nejsi Polsko, no. Je to 15.29, jakoby. Ale krásný. Je vás tý čekat tady nějak hrozně moc, ty vole. Já bych tam taky chtěl. Ty vole, nějak Novgorodčané, ty vole. Přišli? Tam je Novgorod? Já to vidím. Docela dobrý Novgorod, ty vole. Vole, hodně dobrý Novgorodčan. Jakože jde až tam, tak to jsem nečekal, musím říct. Já ho tady nevidím, on to má prozkoumaný, ale prostě on to tady asi myslí, že... Novgorod, tak. Nevíte, co je nejlepší sranda, když dotujete někoho, aby vás ukradal na tradu? Jo, to jsem tady... to jsme tady udělali ze Skandináří. Země posílám Španělsku subsidies, aby mě okrádal na tradu. Čekaj, já jsem friendly, ty vole, kámo. Ale když mi trade. Ty jsem nevidíš, Juana? Já vidím tam přesně, kde mám armády, dál nevidím. Aha. Tak to se potkají naše expediční sbory za hodně dlouho, protože to je kurva daleko. Jo, je to daleko a já tam nevidím, takže procházím ty prvky jen tak jako. Prodal bych ti mapy, ale mohl bys si pak jednou využít, abys přišel mě mlátit. Nebo ale tak si vzpomínám. Že Bahmány, jo, on zvazalizoval Atech. Ježíš Maria, tady to ani nemůžu sížovat, tady jsou nějaký, tady přebarvený nějakým košundem.
to vůbec je zastát? Vyhlaš na košu, on tam máš tam. Ah, já znám tady jednoho štípka, který je spojený s Košundem. Jestli se potřebuješ dostat do války s Košundem. Prosím, ne, prosím už stačí ne. Stačí říct. Bo ne? Vyřešit tento problém? Můžeme řešit. Já se poseru, ne, prosím, co chceš? Já tu mám třeba problém, že nějaký Japonsko tu zabralo kolony, která byla kdysi moje. Kdy se a co se s ní stalo? No zabralo mi Aishko ve válce s Kilunou. A teď to má Japonsko. No no. Co se dá dělat to? Dívej, ty máš Miltech 16, co to děláš koníku? Dělám, co nedělám, vole, instituci. Si bereš ideje, viď? Beru si ideje, no. Mám taky 16. S Juanem ne, jakoby. Kam na Globalo Trado? Ne. Chce někdo Globalo Trado? Global. Já se vždycky divím, kde se mi tady objeví ty lodě. Ježiš, kudy to plujou. Tíme to. Ne. Po vodě. Budeš mít Global Trado. Global Trado. A moje oblíbený Trado. Ne. Ježíš, co se děje? Otázka pro fanšmeky, když vyhlásím Luníkovi a mám ode mě těch 25. Zuší se to, nebo ne? Ne, buď kamarád, prosím, poslouchej, jak pokorně škemrám. Luníku, za kolik prodáš BAM Citadel? No, já nevím, možná za jedno na Sersi, ty zmrde. Yes. Takový agresivní na mě. Počkej, my jsme kamarádi, viď, dědíku. Chceš, abych něco udělal? Jo, hej, běž ho zmlátit. To je to do piče, vole. Běž ho zmlátit to jedno zmrda. Ale je tu hýr. Kdybyš na hru prohrával, tak tě podpořím. Ty vole. Já to prostě odmítám tohle dělat, vole, co chceš? Chce, abych se zamluvil dědíkovi. Promiň, jsi skvělý kluk. Je, já jsem omylem zabil nějaký vojáky toho Ulrika. Já ale hra mi říká, že můžu pomoct Persii, prej. Jsme stali na sobě. už jsem omluvil. Ale počkej, kde mám tu BAM Citadel? Já nechci BAM Citadel. Co je v tom Jerevanu? Už jsem se omluvil, vole, musíš přijmout peace prostě, už jsem se omluvil dědíkovi. A tak to už záleží na mém kamarádovi Legem, jestli to přijme. Ty vole, já tady nemůžu to zimovat. Já ne, co všechno chci. To byla jeho podmínka, a jdi do hajzlu. Jo, dobře. Ale nevzdávej se mu, já nechci ztratit body. Jo, dáme už nikdy, pít, nikdy hrát nebudu, ale... Musím bojovat o každý bodíček. Nevzdávej se, nechci ztratit body. Co chceš, vole? Ty kráso, takové slavné vítězství. A já z toho nic nemám. Omluvil jsem se mu, no. Teď můžu až do konce trusu zase říkat, že je zmrt prostě. No, to pak už ale nebude jenom za omluvu, že? Ona, ale jako... Co je? Jsme zabil vojáky, jo? Ty vole, oni zabloudili v lese. 2000 koní? No. Všechno drahý. Můžem pak dát, až se naše pindoury propojí, můžem se poprat. Já jsem jako myslel, že... Ježiši, ty vole, Lege, já jsem zase do piči ztratil, vole, tento zasranýho Defendera, ty vole. Dobře, teď už si to zaplatím, vole. Já se poseru, ty vole, ještě byste mě myslíš litra, ty jo, tak jako... Nemyslím ti nic. Smaz v pičinu. Já jsem si fakt měl dát pivo dneska nějaký. Jo, to jo, já jsem rád, že jsme se zrovna dal, jo, protože... Co nás čeká tady na nejvyšší úrovni governmentu? Co je? Lege? Nevím. Lege, o ničem nevím. Lege is lagging behind. Ahahaha. Je
Nice, nice, peprné. Yes. Peprné, v skutku. Tyva, já jsem vyhodil 50 influence úplně na blbosti. Tyva, já nemůžu zabrat území, protože tam nemám někde nějakou pevnost. A když na to, že Čekataj tady prostě jako pevnosti nemá. Musí tam mít, jinak se to neaplikuje. Ten... Jako území, řekněme, se počítá taky. Dnešního Německa, Francie a střední Evropy dohromady neobsahuje Čekatajskou pevnost prostě. No ale hlavní město se tam počítá taky. No ale ano, ale musí být nejspíš tak daleko, že jo, prostě já fakt jako mám zabranou v podstatě celý střední Rusko a či pevnost tady nikde nevidím. Město schovává před tebou, no, ale viditelně. To je viditelně. Moje město je kousek od tebe. Už? Proti kde? No. Já už ho vidím, už ho vidím, už ho vidím, už ho vidím, už tam. Ah, škoda. Za prachy. Já jsem ti chtěl jako napovídat. Pojde teda ještě zmášou čudlík, který ti není přesuné, ale... No, to je pravda, to mě ne. Když tam nevidí, tak... Je, lege, já ještě vím, jak zlepšovat to pohlcování absolutismem. To klikám taky, kamaráde. Aha. A nemám kde teďka. Bohemský krystal tady, slyším. Už to zase snížilo trošku. A jak aby klikám ten absolutismus. Aha, dobrá práce. Ale teď nemám jak. Špatná. Já jsem chtěl klikat absolutismus, na místo zase omlám to autonomii zvýšil. Snižování autonomie, pravda, pravda. Ale pokaždý, když mi lege sebere Defendera, tak mám regenci, ty vole. Prdele. Já se pak poseru, ty vole. Ale já bych potřeboval 5 prestiže, myslíte, že bych z někoho to mohl dostat? Jakože mě tak někoho uraž? Jo, počkej, to nejde vlastně. No, to se bere právě tu prestiž. Přijdeš o prestiž. To byla past od Juana. Ská Juanova past. Juan move. Proto mám tak málo prestiže, tyjo. Si vem, tak si jdem na to ten estate. Na prestiž. Ale to myslím dá ten. Navíc já mám takových estate, nevybereš že už ani nevím, u kterýho to vzít. Jo, to je vždycky problém, no. Prostě Indie. Best Indian things, no. Nebo byste přestal máte Čekataj na chvíli, to. Já musím někoho vyhlásit za Hannibala a nechci nikoho, jakoby. Co mám dělat? Nevyhlašuji nikoho za Hannibala. To mi bude vazit PP, že? Budeš mít menší PP. Tam jo. Bude asi Franco ne, ale mezi mě to. A znám ukáže, že mě to mezi. Je, my máme Františka třetího z Přemyslovce. Jako vládce. Co se máme? Pěkně hloupý. O tom mluvil? Já bych věděl. Dědík. Cože? Umřel můj bubbling buffoon. Výborně. Můj nový dědic má jenom loose lips, to nevadí. Jakože mu spadli na zem, jsem uvolnili a spadli mu na zem, prostě lips. A se ač neptám.
Dojde nějaký globální trade, to je strašný. Na chvilku bude. Bych ti prodal, ale nevidím tě asi. Za chvilku tě tam, no. za chvilku tě tam naseru. Už jde o to, že... Když mi... A počkej, tady už je v Japonsku vedle, tak bych se mu šířit ke mně pomalu, ne? Ale ku podivu ho můžu dát asi nebojcům třeba. A však už je v Indonésii. A na Brunei. Jsou místa, které nejsou úplně moje. Ale jsou blízko tebe. Já vím, že má to za to sousedství se to moc nešíří, opravdě. Za to já nemůžu. Ale možná, kdybych si kliknul nějaký tady... ...čvenky jako... ...trade center, nebo jestli... Myslíte, že může znamenat Fália? Není, to asi potřeba říkat, že ne? To jsou zase Lavia, nebo? Ne, Fália, takže to je potřeba říkat, do prdele. Je, já to nevím. Okay. No, úspěšně předělávám už třetí. Jo, jestli tady Sandu? Mýho kamaráda Juana. No, tak já jsem měl ty diplo, potom jsem měl adminy a potom jsem měl defenzivky, že jo. Mm. Tak jsem to nějak přeházel a naštěstí Bahamanis má 10% dolů. A když jsem mluvil o svém kamarádovi Juanovi, tak jsem myslel svého falického kamaráda Juana, že jo. The what? Prosím? nic. To je složitá návaznost. Návaznost dokonce, ty. Proč má do prdele Bengál prvky uprostřed Perzie? Tak na původě byl prostředek Bengálu. Proč má do prdele Kašmír prvky uprostřed Indie? To je můj vazal. Proč tam nemám já prvky do prdele? To jsi neposadil koníka? Už ani, on byl toxický na mě, že? No toxický na všechny. To už se vyřešilo. Já jsem si tě obluvil, to už je vyřešený. No počkej, já jsem dělal tu Bam Citadel. No ale to jsme řekli, že nedostaneš. Bam Citadel, zase Somálsko? Ty lege, proč jsi mu dával mír, když mi nedal Bam Citadelu? Co jsi říkal, že ti stačí? Co jsi dělal Somálsku zase? To nevím, to už nebudem kamarádi, když mi tohle stavíš. A nevím, já se trochu nudím, když tady není ten Aleš. Ty prostě šikanuješ lidi, tyjo. To jo, ty vole, až Aleš uvidí, co to způsobil, tyjo, tak bude mít radost. Aleš je uražit mužem, že jo? No když tady není, jo. Tak jo. Blbeček, já se zase uražím. Blbeček, ty vole, blbá, tyjo. Já jsem to jako nechtěl říkat, ale mě trošku jako je nepříjemný hrát s někým tak hloupým, jako je Aleš. No ne, tak jako že nic... Počkej, svrcel jen to Roger Stormoil. Konec je Roger Stormoil, tak to je brzo. Ty vole, a není Norse, jo? What the fuck? Jak to, že není Norse? Nevím, jak to není Norse. Já myslím, že vůbec dovoluje nebejt Norse. Všichni cool kids jsou dávno Norse, ne? Všechny kulky? Kluky jsou Norse. Můžu urážet Juana? Zkus to. Jak je tam bylo ten trus? Má ten trus. Ale... Mám o dva techy, měli tady víc než ty, vole. Jestli ti vyhlásí, jak ho podpořím.
A já už na ten tak dávno mám naspořeno, jak se takhle nejsem takový takový podpůrce tady, posledný instituci, ty jo. Jo, on je hrozně, dědík je takový supporter, ty jo. On mi nechtěl bamci tady, jo. Bam, bam. Supporter, a naproto to je jiný slovo, to je nějaký, ty jo, počkej, simp? Simp, ano, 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 děkuju. Tak já jsem friendly, on se mi tu vyhrožuje, a tak řeknu, že chci bám citadel, on mi ji nedá a já jsem agresivní a toxic. Já jsem ti nevyhrožoval, já jsem mu říkal, že jsi idiot. To je rozdíl. Ty mi vyhrožuješ. Dokonce jsem si to omluvil. To je málo. Uznávám, není to moc. No. Jako bez bám citadel, to je prostě málo, no. Není to moc, no. Když jsi mi dal bám citadel, tak mi můžeš říkat, že jsem debil. A to já bych nikdy neřekl. To já si to jako nemyslím. Já bych jenom rád řekl, že na tento stream se občas koukají i děti. Tak jdu do hajzlu. Ahoj. Smradí, ty vole. Je tam sice napsáno, že je od 18, ale nějak uniklo to, nevím jak se to stalo, nějak uniklo. Nikli Hovanovi deckpiky. No. Na chvilku zjistíme, že se na tento stream dívají jenom děti. Ty vole, jsi ještě rival, ne? Ty, jo, to je. Ty vole, ty jsi z mě rivalnul. Co dělal Skandinávě? Já nevím, ale Japonsko psalo WTF. Jak to, že zase útočí Španělsko na toho, na Songhajce? Takže to násilník. On mi chce zabrat celý Ivory Coast, abych pak já utočil na něj. No a proč nepomůžeš chudákovi Songhajcovi? Protože mi nechce dát Ivory Coast. Je takhle. Ty tak jakoby chceš jako hodně dát věci od lidí. Žádné jiné jakoby nemám. Třeba já mám Conquest of Gabu. Ani slovo. Tady je pan Tycoon. Já myslím, že není. Je. Je? No, jsem tu. No vidíš, no, tak já tak je. Jdu, vole. Tak vydrž. Já tě nevidím. Mám tu dobrou nevýhodu. Já tě taky nevidím. No tak můžete se na sebe nekoukat teďka třeba. Ale kdybys mi prodal jedno trade centrum, tak tě určitě uvidím. A pomůžu ti. Já ti dám offer knowledge sharing, že jsem takový kámoš. Pak si vyžádám mapy, abych tě viděl. Ale jo. Village sharing beru. Plně. Dílení vědění. Správně. Je, Westfalsko. Gratulujeme. Muselo to teda být dost náročný, když tak. Sexy. Tyhle, ještě to musím skonvertovat, ještě bych měl skonvertovat já teda nějak. A přenáším nad tím World Conquestem, ty. Jako teď, v týhle hře. Ty vole. On to radši lívnul. Kdo? Shanghai. Ne, on to zase spadlo. Asi ne. Ty vole, a zrovna to Polsko už se blíží. Už je to 1628. Hele, a 9 let bychom mohli dát, ty vole. Dělám, co umím, no. Jseš dobrý. 9 let jako za půl hodiny, jo. Tak teď jsme to dali v podstatě. No, ale teďka jakoby dostává, to je rej. V pauze nedáme 9 let, no. To je pravda. Jako muselo by to znamenat, že prostě... Speed 2 potom. No. Ale dáme nějaký fight? Ne? Tak ono moc není nějaký fight, já tam jenom jedu za to Brazílii, no. Což jíte jenom tady pár provincií a čau, jako. Já mu tam jako nemám plánu jako jít nějak víc. Jsem mu tam sami zprávičku, kterou ani nereagoval, actually. Možná to se, možná zrovna spadnul, že? To bylo asi 4 hodiny zpátky. Tak on byl spadlý i před 4 hodinou, víš co? To je docela make sense, actually. Ale teď je... Aha. Není. Už spadl úplně.
Jo, mm-hmm. Abych to jako odpoznul, ale jako když tady není, tak asi ne, že jo. Když jakoby váčí, jak je takový na hovno, no. No právě. Ty vale, to je život. Ještě jsem dostal hlad. Ty vole? Co má Španělsko za hlavní kulturu? Žádno, já Ježíš, jsem kam... Ježíš, ty jsi trapák. Že? Co? A vidím, že máš Francii jako hlavní kulturu. Má Katalán. Má Katalán, no. Akceptuje francouzsky. No, já jsem switchnul na teokracii a nějak jsem... málo bodů. A. Side. Tyve, ty jsi power player. To je hrozný. Ale máš docela dost enemies, jako docela hustý. Jo, taková normálka, jako bych řekl. Dva zaky. No jo. To je pravda. To je jenom Latin Empire, všichni milují, prostě kromě Španělska. Ne všichni teda. Nejradši mají všichni ve Sfarsa. Tak já to začal vysvětlit, jakoby, když ti zruším rivalitu, tak budu milován všemi. Jako ve Sfarsa všichni milují, no. Počkej, už ne. Jo, ale to je Edgelord. Počkej, Vestfály mě nesnáší. Hele, a ozývá se teda ten tykun, nebo ne? Teď ne, no. Se bojíš? Tak, to je taková jako vášní válka tohle úplně. Hele, a zítra všichni vstáváte. Jdou si mý, nebo co to je? A je to tady. Já vstávám až pozítří. Taky nestávám. Že tak svátek, tak můžeme ale možná... Ale dal bych aspoň jeden fight, ať víme na čem jsme. Jdete na to. No tak jak šeli, že nemám kámo kultury, jsem dači, ale jako klidně, no. Jakože jsi úplně v háji. No není to úplně, jakože bych jako byl jako legit úplně teď. Rozumím, tak jo. Ale fajn, můžeme jako dát jeden, jako. Tak jo. Klidně. Tak říkám, jo, já tam se vzím, vezmu prostě pár pivek a jako... Já si taky jenom pár pivek, to bude v pohodě. Já si taky pár pivek. Co má? Včul, hlavně včul. Takový jsi straight centrem. Ne, Armentil nemusí končit o půlnoci. A... Co je to? Má tam přátelku, tak potřebuje asi. Pruda. Jo, taky hlavně, končí, kdyby to bylo Armentil, tak mě tady můj vazal šikanuje. A co teda hlavně, se mi zdá, že končíme tyhle teďka jako. To máme půl hodiny, jako to je docela hodně, šile. No a kde je to no fakt je, no, ale padlo, dohrajete beze mě, no, ale jako má tu war, no. Jedna šestina hry, jako... Tak je chráněný, no. No minule mi tam ale... po... Minule mi řekl, prostě pošli deal, já jsem pošel nějakých... Ty jsi pošlal? Pošlal, ano. Be nice, a nějakých 48% nebo kolik, a on to prostě přijmul a... No a co, jakoby... To bylo minulé, to bylo jindy. Láste. To bylo hodinka a půl zpátky, no. Víš, že má tvor? No ví? Jako dropnul hnedka, že jak jsi to vyhlásil, tak já nevím, jestli jako už nebyl spadlý. Tak mu můžem napsat nebo něco. No, tak. Ty vole. Dnešek, opravdu. Jo. A jako já si nemyslím, že to bylo doči, jako, protože... A tak ne. Dá, pořád. A co jsi mu chtěl zabrat, prosím tě? A jako pár provincií... Kde? V Ivory Coastu. Tam co, jak je... No já nevím, jestli... Benin jako, a tam... Mě jako že no tím počkej, jak... to jsem chtěl zabrat já, ale... Už tak mi tam to... kradeš strašně moc. Dobrý, tak má ochranu v ledě teda, jezdu. Nice. Hezký mandát je souvra. Very nice. Ty jak já mu napsat, ty vole, nebo... Já jsem psal na tom na Discordu, on asi jako už to vypnul, bych řekl. Už tam má nečinný, takže se už spinka. To spí celkem rychle. No, už zmizel, no tak on to asi zavřel, že jo? Napsal jako, hej, to beze mě a vypnul to. Což je asi legit, no, akorát... Nevím, jak s ním písem, no, tak jako... Vole, jdu na pomoc, vole. No, nechci mu tam posílat jako něco to, že jo.
že jsem to jsem nechtěl, jsem ani předtím, že jo. Explicitně říkal, tak že tak White Piece se zabiješ za 5 let příště prostě, no. To z těch 5 let není takový rozdíl. Tak ale to by mi to AIčko muselo jako dát ten White Piece vůbec, ty vole. Tak to trošku musíš pošťouchat, no. Ještě myslím na Legia, no tak Legia, tak aspoň vole White Piece teda. Ježíš, dám jeden dát taky White Piece. Neboj se, no. Jakoby ty nejseš, vole, AIčko, abych já z toho musel White Piece svět, kamaráde. Ty vole, co to tam vede? Španělsko se bojí, ty vole, nebo co to je? Španělsko je strašný tam přes 10. No, Španělsko je teď ty ledači, jako. A proč je, jo, ty jsi zdal Monastic Order, no jo, no. No jo, jako nemyslel to. Za jak už nebudeš existovat, hele, to je prostě. Nemyslí, zaplatíš, jo. Já bych počkal, než přijde, jo, ten. On už nepřijde. Kde seš? Máme nějaký fight? No v Songhai, já to se to snažím combat si říct. Combat with. Tomáš, kdo mi to tady ještě zautočil? Já ve fuzu. Tvána, jak jsem dal ideje, ty vole. Economic, trade nebo espionáč? Jsem si měl admin. Je jako hodile, no. My se hodili všechny z těch, co jsem řekl, proto se nemůžu rozhodnout. Já mám, ty máš ještě těch navíc, ty vole. Espionáž, jo. Já jako celou hru nemám co dělat, jestli se s nevšim. Espionáž kvůli Cavalry Compatibility? A kde si klikáš, vůbec jsem ho nekdo. Ještě se mi tam něco líbilo. Asi to není tak zábavný prostě klikat dev jenom. Jako espionáž má ještě Siege Ability Advisor Cost, takže jako not bad, no. Kolik tam máš stacku, aby bylo zhruba na stejno. Takže musím dát ten White Piece, jo, to je OK. Tak to je good válka tohle. Myslím. Já jsem si říkal, že mám všechny armády, já jsem tady nechal stranou sedět stack 40k a chytat etáž. Like it fakt? Co? Jo. Lodě rubí. Lipuješ, jo. Ne, moje lodě rubí. Počkej, tvé lodě dobrý, tak já tam jedu. Ale moje lodě ne tak dobrý. Moje lodě lepší než španělský, to není dobrý. Já chci dát ten jeden fight, já tě tady nechci siegeovat a posílat tě víc. Jsme někde v Sebile, co? Už jsem je neslyšel.
On ti kliká development, ten Polák, ty vole. Tak to nechat, no. Ale taky bych mohl jít někoho mlátit. Litevec. Co nezdá, no. Co? No je tím kontrolorem kurie. Litevec, jezevec. Řekl jsi to úplně přesně, výborně. Děkuju. Dej tam dvojku, prosím tě. Ty vole. Právě mi jsem guide dal, vole, stick wipe, protože, no, to je jedno. Wow. Japanese Brunei, ty vole, Kilova Brunei. To je Brunei.